Už po sedmé se v areálu farmy Ptýrov na Mladoboleslavsku konaly amatérské závody v cyklobiatlonu. Pořádali oddíl Teje Sokol Podlánsky Dalovice. Na trať vyrazila dopoledne 20 dětí, odpolední závod dospělých absolvovalo kolem 50 závodníků. Pravidla jsou v podstatě stejná jako v klasickém biatlonu, jenom místo lyží používáme kola, jede se na kole, dospělí mají 3 kilometrové okruhy, po každém okruhu je střelba, první v leže, druhá ve stoje. V dětském závodě, který se jede na 3 kilometrové okruhy, se střílí pouze v leže. A je tam nějaká časová penalizace, nebo závodníci jezdí ty trestné okruhy jako na lyžích? Jezdí jako na lyžích, za každý nesestřelený terč absolvují jedno trestné kolo. A letos máme takovou novinku, poprvé používáme laserové zbraně na laserové terče. Takže neletají jako reálné náboje, je to bezkontaktní střílení. Je to i bezpečnější a je to zase něco jiného. Trošku tam chybí ta zpětná vazba, kdy po tom výstřelu se ozve nějaký, nebo je tam ten zpětný ráz, ale myslím si, že je to moderní technologie a proč se tomu bránit. Jak jste spokojeni s tím terénem tady, s tím reliefem a vůbec jak ta trať tady vypadá? My tady máme krásné zázemí na farmě Ptýrov, co se týče tady těch toalet, sprch a zázemí. Jinak samozřejmě jede se to na trávě, takže pokud by to zmoklo, je to trošku nebezpečnější, ale máme tady zdravotní službu, která případná zranění ošetří. A myslím si, že ten terén je i trošku členitý, není to jenom po rovině, je to nahoru dolů, takže i pro ty závodníky to je určitá výzva. A jak závody na Ptýrově dopadly? V dětské kategorii byla mezi mladšími dívkami nejlepší Alžběta Ferklová. Kategorii starších dívek vyhrála Natálie Pánková. Mezi mladšími chlapci zvítězil Jakub Krejčířík, kategorii starších chlapců ovládl Matěj Ferkl. Hlavní závod dospělých v kategorii žen vyhrála Klára Čadilová, mezi muži pak zvítězil Zdeněk Hendrich. Bohumil Horáček, první Boleslavská.